skutečně Vaja měla dorazit, dokonce jsem ji přivedl ve čtvrtek sem na místo, aby viděla přesně, kam má dorazit. A bohužel se mi prostě neozývá, tak snad se jí nestalo nic vážného. A abych vás úplně neochudil o debatu o Řecku, tak protože jsem měl nějakou možnost se o té situaci zabývat, tak zkusím jenom tak rychle náčrt toho, co mi vlastně Vaja trochu říkala, trochu znám, a díky tomu, že se tím tématem tak kontinuálně zabývám už od vlastně těch pár let, 6 let, co je to aktuální téma. Takže tak doufám, že mi odpustíte malou improvizaci, a pokud Vaja dorazí, tak to snad doplní o něco aktuálního. Na řecké situaci je zajímavé několik bodů. Ten první je asi volby v minulém květnu a červnu, které se vlastně staly takovým zajímavým milníkem. Ono se dlouho v Řecku protestovalo, byly nejrůznější stávky, demonstrace, a často i v té české diskuzi zaznívalo takové, no tak ti Řekové protestují, stávkují, generální stávky, masové demonstrace, no ale co z toho? No a v těch volbách se jakoby ten protest zhmotnil do nějakého volebního bloku, který představovala Syriza, což je v překladu koalice radikální levice, která je spojením několika levicových proudů, které dlouhodobě spolupracovaly v Řecku. A najednou jakoby ten protest dostal nějaký institucionální výraz. Najednou tady byl někdo, kdo v tom řeckém parlamentu stělesňuje hlasy těch lidí, kteří protestují a stávkují na ulicích. A to byl i pro vlastně řecký obyvatel hodně významný bod, protože najednou ten dlouhý řetězec těch stávek a demonstrací dostal nějaký opěrný bod. Oni se mohli opřít a říkali si, OK, můžeme nějak pokračovat, máme tady stranu, se kterou můžeme nějak koordinovat ty naše postupy. Je tady nějaké politické řešení v tom smyslu, a politické řešení v reálné politice. Někdo se prostě postaví za naše platy, za naše podmínky, za to, aby nebyly přijímány ty úsporné opatření. Nicméně Syriza samotná byla vyšachovaná díky vytvoření velké koalice takzvané, to znamená sociálních demokratů, nové demokracie, což je něco jako ODS, a pak jedné menší levicové strany, demokratická levice se jmenuje. A to samozřejmě dále eskalovalo ten už dlouhodobý proces vlastně velké nedůvěry Řeků a v instituce, které je vlastně instituce státu, které jim vlastně nedokážou nic nabídnout, ta jsou postupně demontovány a nepřináší nic zajímavého a důležitého. A ruku v ruce s tou velkou nedůvěrou v celou politickou třídu jde taky nárůst krajní pravice, která je hodně nepříjemná. Jestli jste slyšeli o organizaci Zlatý úsvit, Zlatý úsvit je neonacistická organizace, která se hlásí jednak k určitý variantě německého nacismu a jednak samozřejmě ke svým domácím kořenům, k těm hnutí černých plukovníků, které bylo regulární diktaturou v Řecku. Tak ta strana samotná není nějak početná, nicméně její přívrženci jsou organizovaní v takových paramilitárních jednotkách, které se profilují na tom, že chodí a napadají migranty. Řecko, jak víte, je transitní zemí, přes Řecko přichází lidé ze severní Afriky, z Afghánistánu, z Pakistánu, vlastně z celé Asie. A často i ještě před krizí žili ve velmi různých podmínkách. Řecký stát vytvořil síť sběrných táborů, kde ti lidé trávili rok, dva, tři, než je vyhostili buď zpátky, což bylo hodně často, nebo když se jim podařilo získat víza a mohli tedy zůstat na území Evropské unie. Tak dneska, protože řecký stát vlastně omezuje veškeré financování, tak jsou ty tábory postupně zavírány a spousta těch migrantů je na ulicích. Řecko je z geografického hlediska zvláštní země, vlastně víc než polovina jejich obyvatel je soustředěná v hlavním městě v Aténách, a tam se taky soustředí nejvíce těch migrantů v různých slamech, opravdu spí v papudeklových krabicích,
jsou právě terčem těch nájezdníků z těch mlátiček, jak se jim říká, ze Zlatého úsvitu. To znamená, když se podíváte například na YouTube, na ty videa a na ty záběry, které můžete vidět i ve zpravodajství, tak se vám jako běhá mráz po zádech, protože jejich organizace, ty jejich buňky jsou fakt organizované na vojenském principu, mají svoje velení, chodí v černé, mají takový ten zvláštní, vypadá to úplně jako hákový kříž, ale dovedete si to tam odvodit, takový jako zatočený hákový kříž, který jakoby pokračuje ještě o jedno kolo dál. A chovají se velmi agresivně, dělají to, že studentské aktivisty třeba fotí na univerzitách a pak si vyhledávají na ulicích a různě napadají. A nejsou ani řídké takové případy, že dochází k přestřelkám na těch, nebo střelným útokům na tyhle ty aktivisty a tak. A nicméně, na druhou stranu, abych nebyl úplně pesimistický, tak každá krize, kromě toho, že budí k životu všechny tyhle ty neonacisty a podobné živly, tak budí taky nějakou touhu po nějaké alternativě. Jsou vlastně dvě takové aktuální hnutí, nebo řekněme takové tendence, které se v řecké společnosti objevují. A to je jednak nová vrstva radikálních odborářů, kteří se organizují na úrovni podniků. A druhá je takové kooperativní fungování některých čtvrtích a některých částech Řecka. K tomu prvnímu. Jistě jste znamenali, že řecké odbory jsou považovány za silné, dobře organizované a tak dále, tak dále. To je samozřejmě pravda, obzvláště na české poměry. A příkladem může být například to, že když v roce 2003 řecká vláda zvažovala, jestli se zapojí do invaze do Iráku, tak řecké odbory vyhlásily generální stávku na protest proti tomuhle zapojení a řecká vláda do toho ustoupila. To jednak svědčí o jejich reálné síle a jednak i o poměrně silném politickém uvědomění, že jsou si schopni spojit, že válka v Iráku se jich nějak taky dotýká. A nicméně, i přesto, velká část té vrcholné odborové byrokracie se snaží ty protesty tlumit a snaží se stranou PASOK, což jsou sociální demokraté, vlastně dohodnout na nějakých výhodných podmínkách, na nějakých kompromisech. A PASOK je součástí dnešní vlády a tvrdí, že vlastně dělá jenom to, co je nezbytné a nutné a že prostě to nejde jinak. Ta brožura samozřejmě klade nějaké argumenty pro to, proč to samozřejmě jde jinak, ale to není teď předmětem toho, o čem chci mluvit. Takže v rámci odborů se v reakci na nespokojenost s jednáním těchto špiček odborových předáků vytvořilo takové hnutí radikálních odborářů, kteří se snaží organizovat nezávisle na svých dosavadních odborových svazech, na svých organizacích, které vlastně brzdí do značné míry v a aktivitě a snaží se vytvářet sítě i třeba s aktivistama, kteří jsou v čtvrtých kolem těch podniků a připravují vlastně jakoby nový druh odborové spolupráce. Velmi dobře to bylo vidět na hnutí učitelů a na hnutí pošťáků nebo na těch akcích, které organizovali učitelé a pošťáci, kde se právě tyhle ty nezávislé organizace, aktivistické organizace odborů projevily a dokázali zorganizovat několik stávek, byť ne generálních, ale lokálních v těch školách nebo na těch poštách. Ten druhý proud, který jsem naznačil, je ty kooperativní družstva, komunální organizování. Částečně takhle funguje přístav Pireus, hlavní přístav v Aténách, kde došlo vlastně ke krachu několika loděnic, několika továren zpracování ryb a morských plodin a zároveň několika aténských deníků. A
z mě neznámého důvodu došlo k nějakému propojení těchto druhů zaměstnání a ti lidé vytvořili takovou síť. To znamená, že novináři dál chodí do zaměstnání, pracují, nejsou placeni a to dělníci, kteří pracují v továrně zpracování těch mořských plodů, dále pracují a zpracovávají a lidé, kteří pracovali v jednom části v docích v Pireu, tak také dál pracují a vzájemně si vyměňují různé věci a něco prodávají tedy na trhu a pak ty peníze dál cirkulují, aby si mohli koupit další věci. Vytvořili takovou síť kooperativ, která prostě funguje, aniž by tam docházelo k tomu, že by ti lidé dostávali přímo mzdu, dostanou vždycky to, co zrovna potřebují. Když někdo potřebuje si doma koupit novou ledničku, tak dostane z fondu na novou ledničku. A je to až jakoby neuvěřitelný způsob organizace v moderní společnosti, pro nás podle mě naprosto nepředstavitelný. Ale už několik měsíců to funguje a žádný novinář, žádný dělník z továrny ani žádný pracovník přístavu neumřel hlady. Takže se zdá, že je to jaksi udržitelný model, aspoň tedy v podmínkách města Atény. Což je samozřejmě hodně zajímavý a je určitě zajímavý to sledovat dál, jak se ten experiment sociální, který ta krize vyvolala, bude dál vyvíjet. Tak, Řecko samozřejmě na tom dál asi bude trpět tím velkým tlakem, který tady trochu nastínila Karolina, když představovala tu brožuru. Na druhou stranu, ta táhnoucí se krize má velké důsledky i pro celou eurozónu a vlastně celou budoucnost eura. To je dobře vidět i na tom, jak velmi tvrdě byl potrestán Kypr. O Kypru se samozřejmě dlouhodobě vědělo, že je daňový ráj, že je to ekonomika, která je postavena na finančních spekulacích. Přesto byl Kypr přijat do Evropské unie a nikomu to nevadilo. A tady ten rázný postoj vůči Kypru byl taky samozřejmě vzkazem do Řecka, že pokud ta politická třída nebude dostatečně poslušná a trojice, to znamená Evropské komisi, Měnovému fondu, Světové bance a Evropské centrální bance, tak ještě můžou přijít další opatření. Já osobně si myslím, že to je jako na úrovni jenom politického zastrašování, protože ten odpor ze zdola, který můžeme vidět, je tak silný, že další jako stupňování toho tlaku. Oni samozřejmě pokračují ty úsporná opatření, pořád se škrtá, ale ta razantnost a ta hloubka, do které můžete jít, je podle mě vyčerpaná. Teď už jsou prostě udržovací opatření a kromě toho, jak to, co vlastně celé protivládní hnutí a hnutí proti neoliberalismu v celé Evropě říkalo už od začátku, že škrty nic neřeší, tak vlastně se dneska stává takovým mainstreamem. A najednou, a to jste jistě zaznamenali, v české debatě se hovoří o tom, že potřebujeme prorůstová opatření a potřebujeme stimulaci ekonomiky. A Petr Nečas najednou začne hovořit o tom, že potřebujeme nastartovat ten ekonomický růst místo toho, aby mluvil o škrtech. To znamená, že vlastně celý ten politický diskurs, celé toho politické uvažování se najednou začíná obracet. To znamená, že perspektiva pro ty řecké protesty je podle mého soudu taková, že pokud se jim podaří vydržet, pokud se jim podaří rozšířit tu síť těch různých kooperativ, různých způsobů alternativního organizování, tak mají šanci na to v nějaké relativně krátké době přijít s zajímavým novým modelem politické a sociální organizace společnosti, která může být nějakou jako velkou alternativou k tomu, co dneska zažíváme. Otázkou samozřejmě bude, jaká bude protireakce těch nadnárodních institucí a do jaké míry budeme my schopni tady v Čechách jim pomoci například s tím, aby česká vláda na evropské úrovni nepodporovala úsporná opatření a naopak se postavila například za Řeky nebo zastavila společně s nějakou novou řeckou vládou, kterou třeba už nebude tvořit PASOK a Nová demokracie, ale třeba Syriza, aby tvořili nějaký pól toho té skutečné politické alternativy. Tak, děkuju.